A s parťákem Badym vás opět zdravíme. Ve středu, mám pocit, že 11. července z lesa opět. Jsem pořád nějaký nachcípanej, to už jsem někde od pátka, takže ještě nic moc nemluvím, stříkám si do nosu Vincentku, je to skvělý, měli byste to vyzkoušet, když budete nachcípaný. Jinak jsem ve Smrčinách okolo Malý Skály, je po práci, před chvíli přišla bouřka, teď zasvítí slunce, je to takový jak na houpačce, tamhle už se to zase zatahuje, takže uvidíme, až mě to vyžene, tak mě to vyžene, do té doby budu natáčet. Zdá se, že rybů tady moc nebude, budou tady nějaký růžovky, nějaký záběry dám z neděle, než jsem jel na ryby, tak jsem byl chvilku na houbách, moc jsem toho nenašel, ale něco málo jsem natočil, že to promíchám dneska do toho, do videa a uvidíme. Jinak hrozně moc děkuju za vaše komentáře. Ptáte se mě tam, někdo se tam ptá, proč neodpovídám na komentáře, no protože to vůbec nestíhám. Mám toho moc. No. Jinak, co s houbama dělám, tam se mě někdo ptá, tak buď si z toho něco udělám, nějakou smaženici nebo polivku, a nebo to dám mámě, nebo to prostě někomu dám ty houby, a nebo je usuším. Je to úplně jednoduchý. Jo, někdy si třeba klobouky růžovek si jen tak osmažím na másle, prostě je to výborný, měli byste to vyzkoušet. No, jinak nebudu to zdržovat a jdeme na to. Ano, přátelé, a zdá se, že to bude dneska převážně o růžovkách. Tady se tlačí zase nový. Krásný, tady za pořezem ještě jedna. No, tak tady to je úplně hadry. To vidíte sami. Tu tady nechám, no. Takže uvidíme tohle. No, ta má klobouk dobrý. Noha se vyhodí. Klobouk je dobrý. No jo. Zase růžovka. Tak, jak vypadá. Takhle je docela tuhá. Tak uvidíme. No. Noha je červivá. Klobouk bude dobrý. Klasika. No, parádní. Kousek. Vypadá to, že mocík není, vypadá to, že to bude jeden z mála, ale je úplně luxusní. Ryb smrkový, v plný kráse. No, tak se na něj koukneme, ne? No, ten je parádní. Mladá houba, čerstvá. Zdá se, že nečervivá. No, tam, že jich bude víc. Ale i ten stojí za to. Krásná houba. Takže přátelé, máme tady konečně taky jinou houbu. Jo, je to druhově velice slabý zatím s houbama, ale tohle to je zase něco jiného. Je to muchomůrka královská. Je celkem běžná v jehličnatých lesích, roste pod smrky. A je příbuzná s muchomůrkou červenou, ale klobouk má na rozdíl od ní hnědě zbarvený. Jo, může mít ten okraj klobouku, může být takhle rýhovaný na okraji. Ani nevím, jaký má prsten, jestli má rýhovaný nebo hladký. Myslím, že je hladký. Oni mají okousané od slimáků. Jako muchomůrka červená je stejně jedovatá, takže halucinogenní. Rozhodně nemůžu doporučovat experimentování s ní. No, takže to je muchomůrka nejedlá, která je jedovatá. No, ale dá se dobře poznat, má takhle hnědě zbarvený klobouk. Tohle to jsou takový štíhlý plodnice, někdy mají ty třeně takový širší. A teď tady mám dvojičku úplně nádherných rybů kovářů.
nebo dokonce trojičku. U toho levýho je ještě jeden malinký. Krásně, to je typický takhle zbarvený, to je typicky zbarvená forma kováře, takhle tmavá hlava, to máme i klobouk a červený vločky na třeni, i když ten třeně u toho jednoho je značně okousaný od slimáků, tak to jsou krásné houby. A tak se podíváme, jak vypadají, no. Jak už víte, jak já mám zkušenost takovou, že tyhle ty houby nečervivý. Takže myslím, že ani tady nebude výjimka, jo. Tady jsou vidět ty červený vločky na třeni. Samozřejmě ten ryb modrá, to je to známý modrák. Jeden z nejběžnějších. Ryb koloděj na rozdíl od něj má síťku na třeni, méně či více vyvinutou. Někdy má po celém třeni, někdy jenom ve vrchní části. Ale má světlejší klobouk. A ho někdy takový zeleno-žlutý nebo až do žluta. Jo, modrá stejně tyhle ty houby jsou zasyrova jedovatý, obsahují termolabilní látku, která se při 80 stupních ničí, takže dobře to teplně zpracovat a je to pak bez problémů. Jejich konzumace, jinak ta je houba výborná do kuchyně. A houba viditelná na velkou dálku. Nejprve jsem si myslel, že to je čechratka černohuňatá, ale když jsem dorazil blíž, tak jsem zjistil, že to je krásný řipkovář. A fakt pěkný. Velmi vzrostlý, je to jenom důkaz toho, že sem teď na houby nikdo nechodí. Protože jinak by tady nemohl zůstat bez povšimnutí až do tyhle ty velikosti. Ten samozřejmě i malinko přibude v košíku, protože předpokládám, že bude absolutně zdravý. Jo, řepkovář umí vyrůst do takových úctyhodných rozměrů. Je to paráda. Teď to vidět, že se jim tady daří. Jo, super houba. Předpokládám, že nebude červivá. Není, samozřejmě, že není. Tady je krásně vidět, jak okamžitě modrá na tom odříznutí. Jo, i na roukr, vlastně po celý ty plodnici, i na těch rourkách je vidět, že modrá. Jo, to je k němu charakteristický. Tady úhodně starýho, úhodně strouknimělého pařezu, zřejmě smrků. Vypadá to na ryb hnědý. Těch ještě letos moc nebylo. Takže nejdřív se podíváme na tohohle většího. No jo, typický rybnědý. Podřibek, poddubák, poddoubák, slaďák, tady u nás se mu říká slaďák. Jo, podborovák se mu říká taky. Měl kousek nohu, měl červivou i kousek klobouku. Tak to takhle vykrojíme a hodíme ho do koše, protože to je samozřejmě houba jedlá. Co tohle? Ten vypadá, zdravě. Tady dokonce malinko poprchává. Vám, že mě to ještě nevyžené. No, krásná houba. Co pak to tady nevidím? Nádherně rostlá holubinka. Vypadá to na holubinku namodralou. Teď už se zase blížím do těch buků. No, vypadá nádherně. Krásná. Jinak píšete mi tam v komentářích, že to je dobře, že ty houby popisuju takhle. Samozřejmě, pokud vím, jak ta houba vypadá, jak se rozezná, tak to o ní řeknu. A budu to i opakovat, jo, takhle, když je najdu. Tohle to vypadá na typickou holubinku na modralou. Ano, mastné, pružné lupeny. Ty lupeny takhle, když po nich přejedete, jak se nelámou. Jo, tím se rozezná od holubinky doupňákové. Jinak většina holubinek, hodně holubinek se ani nedá takhle poznat, jo. Prostě ani nevím, co to je za druh přesně, nebo jen tak se někde trefím do nějakého okolí, okruhu. Jo, ale tahle ta holubinka je dobře poznatelná. Ale co platí všeobecně o holubinkách? Žádná z nich není nebezpečně jedovatá. Jo, ale pokud se nejsme jistí, jestli je nebo není jedlá, tak ji prostě ochutnáme. Slabě ochutnáme ten klobouk a trošku lupeny. A pokud ta holubinka nepálí nebo není hořká, tak je 100% jedlá. Jediná lehce
jedovatá holubinka je holubinka vrhavka, po ní může být nevolno, jak už název napovídá, tak se po ní vrhá. Ale ta je červená, je lesklá, lesklá červená, roste pod smrkama a pálí jak čert, takže ji určitě nebudeme jíst. Ale na modralka ta je 100% jedlá. Tady máme další dvě krasavice. Ano, schovávají se nám tady dvě. Vypadá to zase na modralky. Stále drobně poprchává. Jo, každá kapka vody dobrá do lesa. Tak, a jak jsem... A tadyhle ještě jedna malinká. A jak jsem u ty předchozí holubinky říkal, že je dobrý je ochutnat, pokud se nejsme jistý, jestli ta holubinka jedlá nebo ne. Jo, ty tam jsou zarostlý. No nádhera. Samozřejmě opět namodralý. Ale samozřejmě ochutnáme tu holubinku, ale musíme si být jistý, že to je opravdu holubinka, jo. A k tomu mám takový jeden známý fígl, protože někdo je má v oku, většina lidí je má v oku a prostě rozpozná 100%, že je to holubinka, do rodu se trefí. Ale méně zkušení houbaři můžou třeba ochutnávat závojenku olovou, což by mohlo dopadnout i tragicky. Jo. Takže samozřejmě, holubinka nemá žádný prsten, nemá žádnou pochu dole, jo. Ale co je hlavní, tak rod holubinky a rod rysce mají třeň, tedy nožku, tvořenou kulovitými buňkami, na rozdíl od jiných hub, jo, lupenatých. Takže pokud rýpneme rechtem, takhle, tak vyrejpneme celý kus ty dužniny, jo, to je vidět. Jo, že se to prostě trhá. Jo, kdežto jiný houby, jakákoliv jiná lupenatá houba, se nám bude dělit po vláknech, jo, že vytáhneme takhle vlákna. Prostě, jo, kdežto u holubinky nebo u rysce ne. A ryzec zase roní mléko, víc nebo míň, podle toho, jaký je ta plodnice, ta houba kondici, jo. Takže tohle to takhle poznáme 100%, že máme holubinku. Jo, že vlastně vyrejpneme, jo, prostě kousek ty houby, ty dužniny a ne vlákna. No, jinak jsou nádherný, uznejte. Jsou krásný. No ten je boží. Dneska jich moc není, takže určitě potěší takovýhle nález krásný. Řip smrkový. No, je tady pod buky a smrky, vlastně je to tady takový promíchaný. Je to luxusní houba. Tak se na ní podíváme. Ne, ne, není těch hřibovitých, není nějak moc. Ale potom po těchto deštích, já myslím, že ještě dneska zaprší, je krásně mokro. Jo, ono pršelo včera a dneska znova. Takže já si myslím, že to prostě má trošku nohu červivou. A klobouk bude dobrý. Jinak co všeobecně platí, tak modré, zelené, různě fialové holubinky jsou všechny jedlé, jo. Takže co ochutnáváme, tak jsou žluté a červené. Tohle vypadá taky pěkně, zase na modralka. I když pozor, tohle je doupňáková. Jo, tady vidíte, že ty lupeny se takhle po přejetí lámou. Jo, takže ona je hodně podobná ty na modralí, ale má křehké lupeny. Jinak je, dá se říct, stejná. A takže jo, pro dnešek to bude zase všechno. Jsem rád, že jsme stihli něco natočit a přitom nezmoknout, protože je to takový ošemetný dneska. Tamhle už se to zase zatahuje docela solidně. Já věřím tomu, že ještě nějaká ta bouřka přijde. Takže nenazbíral jsem toho nějak moc, ty růžovky jsou většinou červivý, jo, takže nějaký ty kováře, dva smrkový řipky, no. Prostě mám celkem dost těch holubinek, těch namodralých a tu jednu doupňákovku. Prostě jo, taková směs na smaženici, myslím, že to bude dobrý. Přátelé, hrozně moc díky za lajky, jen je tam sázejte, strašně moc to těm videím pomáhá. Díky za odběratele. Přátelé, už vás je přes 3100, už to táhne na 4000, díky moc za to, pomáhá to tomu YouTube kanálu taky. Díky za komentáře, nestíhám na ně odpovídat, moc se za to omlouvám.
A i s Badym, ten mi tadyhle malinko útek, se s vámi loučíme. Já doufám, že po těchto deštích zase něco vyroste a pokud budete nachcípaný, tak stříkejte si Vincentku. Do nosu je to skvělý. Léčivý. Takže ještě jednou díky moc za všechno a mějte se krásně. Ahoj.